Dobrý den. Já jsem se vlastně rozhodl dneska prostřednictvím videa nějakým způsobem seznámit s tou situací vás, finanční poradce a finančně poradenské společnosti, jakým způsobem se teď vlastně bude fungovat nebo jakým způsobem funguje. Přijali jsme nějaké opatření i uvnitř, to znamená, nemusíte se bát, že nebudeme fungovat nebo nějak složitěji. Budeme fungovat i nadále, tak jak jste zvyklí. Každopádně přináším nějaké informace k tomu, jak tohleto období zvládneme. Tak první věc, co jsme udělali, je, že jsme vlastně rozdělili back office na půl. Nějaké vlastně pracovnice jsme nechali nebo poslali pracovat z domova. Znamená, objednali jsme notebooky, aby vlastně ten servis se zajistil, tak fungují z domova. Tam, kde to je samozřejmě možné. A může se stát, že třeba registrace na VZK, hromadné přístupy se třeba zpozdí o jeden den, protože ty pracovnice dochází vlastně do pracoviště nebo sem vlastně na SAP a odnáší si tu dokumentaci a následně ji dělají teda z domova. To znamená, důležitá informace vlastně pro vás je, že se skoro nic nezmění, může se ta registrace prodloužit o jeden den. Já věřím, že nás pochopíte a že to společně všichni zvládneme. Hodně dotazuje na chat, proto prosím také buďte nějakým způsobem schovivý vůči reakci našeho vlastně back officeu na chat, protože se tam obrovsky množí dotazy i k provizím a k různým prostě dotazům na evidenci, takže tam může být prodleva delší než ty 3 hodiny, které se snažíme dodržet, a abyste vlastně tu reakci dostali co nejdřív. Fyzicky k nám chodí žádosti o asistentky, tak žádosti o asistentky se mohou také prodloužit o jeden den. Já si myslím, že v tom procesu se za stolik věcí nezmění, ale rád bych vám vlastně tu informaci sdělil. Pak bych vás chtěl poprosit o to, abyste co nejvíce využívali k evidenci e-průvodek. Je to novinka, která je vlastně platná od, tuším, někdy února tohoto roku. A chtěl bych prostě, abyste využívali co nejvíce elektronické evidence, posílali si i dokumenty a smlouvy přímo na partnery, nebo můžete i klidně k nám, ale vlastně ta evidence, aby probíhaly přes elektronickou průvodku, protože právě náš back office může ty smlouvy zpracovávat dneska z domova a tím, že vytvoříte elektronickou průvodku, tak se to k nám dostane rychle a můžeme hned s tím pracovat. S tím souvisí, že bych vás chtěl poprosit také o to, aby záznamy z jednání jste co nejvíce s klienty potvrzovali vlastně elektronicky také, to znamená SMS-kou, to znamená na zlatý souhlas ověření vlastně klientové totožnosti přes prostřednictvím SMSky. Zase je to nejrychlejší způsob, jak nám dostat ty informace, a myslím si, že pro všechny v současné době to nejlepší řešení vlastně vůbec, jak ty smlouvy evidovat a jak evidovat samozřejmě záznamy. Taky bych vás chtěl poprosit, abyste se nesnažili fyzicky k nám donášet tu poštu nebo ty smlouvy. Zkuste používat kurýry nebo poštu. Myslím, že se to k nám dostane co nejrychleji, ale aby tam nedocházelo k nějakému zbytečnému kontaktu, tak teď nějakou přechodnou dobu využívejte těchto forem. A poslední věc, kterou bych vám chtěl vlastně říct, je, asi jste všichni zaznamenali, vlastně schválení zákona minulý týden o nahrávání telefonů v oblasti investic. K tomuto jsme připravili pro vás novinku, kterou jsme vložili do novinek, tak si ji tam můžete přečíst. Je tam kompletní vlastně vyjádření a postoj nás jako SABu k této věci. Opět si myslím, že se zas toho tolik nezmění, ale přečtěte si to, ať máte veškeré argumenty pro vás, případně vaše kolegy. Moc díky za to, že nám teda nějakým způsobem teda věříte i nadále, a my tady samozřejmě pracujeme, aby se všechno zvládlo úplně v maximální míře. Díky vlastně vám a díky i tomu back officeu, který tady je, že to takhle dáváme. Díky.